Dobrý den, dnes je středa 27. února a s ní páté zprávy roku 2019. Znamená to tedy jubilejní 50. zprávy celkově. Vítáme vás u nich. Jak vnímají italští umělci duchovní dimenzi Etruské říše? Na to naleznete odpověď na výstavě s názvem Brána podsvětí. Ta měla svoji vernisáž 15. února v galerii Židovském dvojdomku. Paní Horvatovičová, čím je tato výstava výjimečná? Dobrý den, tato výstava Brána do posvětí je výjimečná, protože je to dlouhodobý projekt věnovaný archeologické etruskové vykopávky a protože tady spolupracovali 12 italských umělců, který realizovali zvláštní téma, což je cesta duše do posvětí. Když se projdeme kolem, můžeme vidět nějaké docela důležité exponáty, jako například exponát Michal Sadži Blumenfeld, která je půl Italka a půl z Tel Avivu, která věnovala umělecké dílo Kniha mrtvých z Egypta. A poslední práce docela důležitá je práce Rachele Tombini, která nějak ukazuje prach nebo tu bránu posvětí, kde lidi můžou procházet a nějak tělesně zažít s imaginací nebo se představovat ty hranice mezi naše živý svět a to, co je zatím. Ještě se paní Horvatovičová zeptám, kde chystáte další výstavu? Mám nějaké projekty, ale o tom ještě nechci mluvit, dokud nemám jistotu, ale možná, že výstava se posune na Moravu a potom se vrátí do Itálie jako závěrečná výstava. Takže já vám děkuji za rozhovor a ať se vám daří. Děkuji a nashledanou. A nyní zde máme tradiční radniční okénko, kdy jsme tentokrát mluvili s panem starostou Josefem Kozlem o projednávání rozpočtových úprav a investičních akcích města. Tak dobrý den, rád bych vás tímto pozval na jednání zastupitelstva města, které se uskuteční 18. března zde v budově městského úřadu v jednacím sále. Kromě standardních bodů jednání, tak určitě zajímavým bodem pro chod města bude projednávání rozpočtové úpravy, rozpočtové změny na téma investičních akcí města, které byly v lednu v únoru připraveny a vysoutěženy. Určitě asi nejzajímavější je to, co nejvíce bude viditelné ve městě v průběhu letošního roku, tak je poměrně rozsáhlá rekonstrukce úseku od Masarykova náměstí až sem k městskému úřadu, takzvané Haldy. To je investiční zakázka, která zatěžuje rozpočet nejvíc, ale zároveň je to v podstatě historické centrum města, takže budeme dávat v podstatě do pořádku ten úsek, který si město poměrně hodně zaslouží a kde dlouhé roky se nedařilo ho do rozpočtu zařadit. No a jednou ze zajímavých úprav bude, a to teoreticky na to i navazuje, druhá strana Masarykova náměstí, směrem do Jarkovského uličky, úsek u základní umělecké školy, kde kromě rekonstrukce povrchů by měly přibýt i bezpečnostní prvky, aby děti, které míří do Zušky, tak aby měly trošku bezpečnější přístup do školy samotné. Takže vás zvu na jednání zastupitelstva, případně na jakýkoliv den otevřené kanceláře starosty. Populární pořad Návštěva u Miloslava Šimka s hvězdným obsazením herců se uskutečnila v pátek 15. února v městské Sokolovně. Dalimile, jak náročné je pozvat sem umělce takového formátu a s jakým časovým předstihem musíš všecko zajišťovat? Tak v případě zábavného pořadu Návštěvní den Miloslava Šimka to naštěstí zas až tak náročné nebylo, protože ten soubor herců a umělců objíždí republiku v této sezóně docela hojně, ale samozřejmě ne vždycky se tak zadaří. Mám na svém seznamu spoustu umělců, zpěváků, herců, které se mě podařilo pozvat, o které se snažím teď na další sezónu.
a neméně dlouhý seznam těch, o které se snažím už mnoho let a vím, že to bude velmi těžký oříšek, ne-li se mi to nepodaří nikdy. No ale to by mě zajímalo, kteří například to jsou. Tak já bych nechtěl přímo takhle jmenovat, ale samozřejmě je spousta velmi známých hvězd, pro které třeba sál v Heřmanově Městci není dostatečně velký, protože koncertují převážně ve velkých halách nebo ve velkých kulturních domech, nebo jednoduše honorář, který daný umělec požaduje, je nad možnosti našeho rozpočtu. Kamera, jde! Dobrý den, tak vy jste byl v létě na dovolené u moře. Ale to asi nějaký omyl, ne? Stop. Jsem vás, teď jste mi říkal, že by to šlo? No já myslím, že jako myslíte, jestli vůbec by to jako šlo. Vás, jak jako vůbec? No já myslím, že se mi jako dovolujete, jestli by se to mohli s někým, kdo u toho moře byl, mohli natočit. A nyní mi dovolte uvést nový miniseriál o sportovních oddílech v Heřmanově Městci. V prvním díle jsme s kamerou navštívili sportovní oddíl Juda. Pane Štefel, proč a kdy jste oddíl založil? Oddíl Juda jsem založil v roce 2016 a založil jsem ho z toho důvodu, abych rozhejbal současnou mládež, která většinu času stráví u televize, u počítačů. Kolik má oddíl v současné době členů a v jakých kategoriích? Od roku 2016 oddílem prošlo už 45 dětí, ale v současnosti máme členů 18. Takže věkový kategorie na nábor je od těch 7 let, soutěže jsou od 10, takže ty 2-3 roky máme na to, aby se ty děti na to připravili, protože to není jeden ze sportů, není to takový sport, aby hnedka mohli začít závodit, ale minimálně rok musím mít přípravu takovou tu pohybovou, aby se naučili, jak jsem říkal, ty základní kotouly, hvězdy a podobně. A pak teprve můžeme začít s vlastním judem, to znamená naučit je padat a pak ty techniky a pak teprve můžeme začít jezdit po závodech. Kateřino, prozradně, kdo je tvůj sportovní vzor? Můj největší sportovní judistický idol je Lukáš Krpálek. Aha, to jsem dost překvapený, já myslel, že to bude tvůj trenér děda. No, ten taky. A ještě mě, Kačko, řekni, jaké máš cíle? Co bys chtěla dosáhnout v judu? Aspoň té zlaté olympijské medaile. A je, já si vás budu obcházet, výborně. Kdo má zájem se stát členem oddělu juda, je vítanej. Jak jsem říkal, začínáme tou věkovou hranici od 7 let. Takže od září jsou dveře otevřené pro další návštěvníky. Zájemci mě můžou kontaktovat na mailu www.sl@seznam.cz nebo na telefonu 604 245 157. Tradiční dětský maškarní dej se uskutečnil v neděli 17. února v městské Sokolovně. K vidění bylo spoustu originálních masek. Dobrý den, já, Miška, vás vítám na dětském karnevalu, který každý rok pořádá STJ Sokol s rodinným centrem Radovánek. Vidíte určitě za mnou ten mumraj, dětí přišlo hodně, teď momentálně teda soutěží. Soutěže jsou různé a za chvilku budeme tancovat, tak to ještě uvidíte. A já musím poděkovat všem svým dobrovolníkům, a to je děvčatům ze základní školy, pak babičkám z APŽ, sokolkám ze Sokola a našemu rodinnému centru Radovánek. Anička mě poví, jestli něco vysoutěžila. Jo, je
jeden bonbon, který jsem už snědla, a jedno lízo. Populární folková skupina Marien z Pardubic vystoupila v neděli 24. února ve vyprodané synagoze. A že to stálo za to. Jestli ta věc, co se za ní tak honíme, ale jsme... Zdravíme všechny Heřmanu městecké a též diváky televize Leknín. Za skupinu Marien děkujeme moc za pozvání, je nám ctí zahrát si tady v té úžasné synagoze. Počítat už tu běží, denně se na novo dopouštět omylu, že na srdce nezapadá. Krásná akustika, krásné souznění a vlastně příběh, který to vypráví, ta stavba. A nemyslím jenom historie té stavby, ale i vůbec novodobá historie, to, jak je zrekonstruovaná, to svědčí vlastně o úžasném úsilí zdejších lidí, tak klobouk dolů. Moc rádi se tady zahrajeme, máme za to, že my folkaři věříme, že ty písničky mají nějakou duši a nějaké příběhy a v takovém prostředí by mohly rezonovat o to více, tak těšíme se moc. Z dnešních zpráv je to vše. První padesátka je pokořena, ale důvody k oslavám teprve budou, protože díky vám a vaší přízni již brzy oslavíme dvouleté výročí fungování Leknín TV. Na závěr přidáváme pozvánky na následující akce a za 14 dní opět na viděnou. Vážení diváci Leknín TV, chtěl bych vás pozvat na koncert Milana Drobného, který se uskuteční v pátek 8. března od 19 hodin v sále kina. Můžete posoudit, že Milan Drobný, který byl slavný především v 70. a 80. letech, je stále v úžasné kondici. Zaspívá vám spoustu svých hitů od Semaforu až po současnost a já myslím, že se budete velmi dobře bavit. Budu se s vámi těšit na viděnou v pátek 8. března v kině.